Tak teďka tady jsme u Věry. Ano. No a tak tady jsme pohoštěni. Je velká sranda. Co? No to vždycky to nejde, to takovou vzácnou návštěvu z Ameriky, Krumica a my ho tu... A teď tady, já to teďka tady filmuji, takže se na to podíváme za nějakou chvilinku. A tady jsou dva pěkní pejsci. No. No. Tady ještě Karla. No a teďka to zasneme. Na ty nosečku, jak Jarmila. A teďka Věra nás může nafilmovat. Tak Věro, nafilmuj mě. Já to neumím. Tak se na mě podívej. Vidíš mě tam? No vidím, no. No. A teď můžeš namířit na Karlu. Jak? No tak, já to, abys to tam viděla. Vidíš toho psa. Je tak. Tak, abys to Tak, viděla. no. Víš, Aha, tak. aha. Filmuje pořád. No. Pak si to Věruš, přehrajeme. máme internet? No bohužel nemáme. Nemáme. Ano. Takže já pořád nevím ještě jako přes to, jak to zavřít. Ano, ano. Ty jsi měla internet a zrušila? No, protože my nemáme pevnou linku, a Ano. tak já si to chci jako prostě něco přes tu a tak já si Ano. to musím moc platit, že? Ano, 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 ano. Musím vymyslet ještě. Jo, to je hodně... Jsme zaostali, že? Ano, no to je hodně možností. No. Jo, z Děhylova, aha. Bez problémů. On je šikovný, jo? Velice, to dělá.